Bed. Kterou jsem napsal taky já, ale jmenuje se, teď jsem si vzpomněl, jak se jmenuje, chtěl jsem vám říct, že si nespomínám, jak se jmenuje. Jmenuje se Smoking at the Little Castle, čili kouření na zámečku. Jo. My jsme v Praze zkoušeli v takovým skvotu s Milošem Dovřáčkem a s klukama, kde vlastně oni se tam nějak nabourali a bydleli tam zadarmo a tam se hulila tráva strašně. A tak jsem tam napsal tady tu věc. Thank you.
Nashledanou.